Ale garmo. No to spíš on v té helmě. Právě že jo. Ale pak přemýšlíme. A my budeme asi dělat zmrdečky totiž, já mám nůžky. Indy nás pojebe? Ne, my pojebeme jeho, no? Tak počkej, já nechci mít. Tohle tu akci už mě nic nerozhází. To je dobře. Druhá ruka. Nás taky ne, když jsme tam seděli 50 minut. Štíp. Hodně pro prasátka. Hodně lidí. Dobře, Peťo. Vidím ho. Tak to rozpustíme. Vy odejděte s rukama nad hlavou. Vy jste u sebe doma a jdete s rukama nad hlavou. Furt zůstávají ve stromkách. Jo, stahuju, dobré, cíle prostě po něj, vole. Jdou doprava nahoru. Ale možná to tě asi může se jim tam stahuju, vole. Ale stahuju se nahoru, ne? Stahuju se doprava, ne? Mám. 4 tam jsou, 5. 6, 8, 10, ty vole. Jeden odchází. Má ruku nahoře. Tak to pouštíme, pojďte do něj. Proč, vole, střílej po nás? Snad vole, střílej, ne? Podle mě dostali ze spoda, vole. Oni nám dali záda, ale za útěr, jo. Já vidím, že to celé tam, ne? Já vidím, že modrý nejsou náš problém. No takže červení střílí po nás. Strana! Pravá! Co se to je?
Záda 6 červených. Zatím jsme s nima, tak po nich nestřílej. Stříleli? Tak to potom jo. Tak to už asi friendly nejsme. Nejsme, protože už po nás stříleli. Odchází, dva odchází! Nazdar, dva kily po mé. Teď na ně míří sráč. Jeden down! Nazdár. Lebo před tou třetíma stromkama. Chtěl jsem nožit. No vidím, vidím, má. Mrtvej. Vybitej. Vybitej. Já jebu, já si pro ně dojdu. Pokaž se. Pojďme. Ze spoda! Jo, krém to tu. No, Marso, to zberáme. Jdeme tady ten lesík za tu školku. Za naši. No.
Má? Na nic. Mauzi, tvoje 11. Za stromem. Měním! Vůbec nevím odkaď. Asi nějaký strom, ale vole. Chceš? Ten jo? Jo. Co jdem tam? Dva najednou nemůžem. Tak chceš dát kamenušky papír? Raz, dva, tři, teď? Jo, raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. No počkej, a kdo vyhrá, tak co jako? Tak si vybírá, tak jdeš. Pome, 3, 2, 1. Běž, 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 běž. Mám? Mrtvý tam nahoře. Jdu. Ty pičo. Kunda. Mamo! Jdeme! Je tu ještě jeden někde! Ale kde je, vole? Vidím, vidím, vidím. Má! Jdem, čisto! Píči! Kurva! Stáhněte to! Ale zatím nejsme na tom tak špatně, zůstaň tu. No tak možná jsme na tom špatně. Ty pičo! Jih jak psů, ty vole! Čau. Zpátky na punkr, jo? Headshot. Headshot. Navíc se to, tohle prostě udělá dětskou radost. Ale vidím jednoho. Nevím, jestli jsi zval modrá nebo vole, že má. No. To mi úplně upíči, víš co? Na levo, jo, máme nástřel. Rozumím. Mrdej. Aj, to jeden zase ranej. Teď jich tam prst na ryčku, ale já mám ruce tady. Pokračuj tomu pravou.
12 pro 15 jsme pod nástřelem z levý strany, jo? Ale tam furt je modré, jo? 12 pro 15 jsme pod nástřelem, vracíme zpátky. Ty sráč, já nebudu. Ty zmrt, a já už ani nemám nervy, kámo. No, teď už má. Skoro? Stahuje to! Hezky! Hezky! Pěkně, pěkně, nazdar.